manžela. Samozřejmě tady to je samice, takže má ty prsní i ty břišní ploutvičky menší, ale kdybychom chytli kluka, tak vidíme, že má ty ploutve opravdu větší. Lína taky poznáte podle toho, že nemá vykrojenou ocasní ploutev, vidíte, že má úplně rovnou. Zvláštní na něm je, že je takový na hřbetě úplně až do černá, tmavě zelený bříško a v době tření, když se ty ryby třou, tak se jim to břicho zbarví úplně do oranžova, ve většině případech. A někdy mají i oranžovou hubu a to je, když žerou na to jasně, tělu bahy. Mají potom úplně takovou rozedzenou. Ty rozedzenou a rozovávají různě ty křoviska a stulíky, tak mají silný takovýhle kroužek kolem, vidíš? Tvrdý. Vidíš tvrdý tady ty tlamičku, jak má pevnou. A lína taky poznáte, že má jenom 2 fousy. Očíčka malý, právě tím je ten lín takový sympatický. Má malinký očíčka v porovnání s tělem. A oranžový. Oranžový. Tak, udělal si radost. Ona taky to je voda, která je